Dnes vás vezmeme na píchu Národního parku České Švýcarsko. Bravčická brána. Vedou sem dvě cesty. Jedna z Hřenska a druhá z Mezní Louky. My jsme si vybrali tu z Mezní Louky. Je to po červené stezce. A vyjeli jsme časně z rána, aby jsme se vyhnuli davům turistů. Zatím tady není ani noha. Jo, prosím. Gabrielina stezka patří k nejoblíbenějším turistickým trasám Českého Švýcarska. Byla pojmenovaná podle sestry Edmunda Clory Aldridgena. Jedná se o část naučené stezky z Mezní Louky k Pravčické bráně. Dlouhá je 6 km a trvá volným tempem necelé 2 hodiny. Po cestě vás budou provázet impozantní skalní útvary. Uvidíte křídelní stěnu, velký pravčický kužel i májovou věž. Setkáte se zde také se skálou zvanou Bechstein, pojmenovanou podle Karla Becka, který zde uskutečnil první horolezecký výstup na území dnešní České republiky. Před milionami lety tady všude bylo moře a postupně, jak moře ubývalo, tady vzniknul tenhle krásný pískovec. A až tudy půjdete, nezapomeňte zastavit na téhle parádní vyhlídce. No řekněte sami, je to takovej český Yosemite. Pravčická brána je největší skalní branou v Evropě. Její otvor je vysoký 16 metrů. Rozpětí oblouku u dna je 26,5 metrů a most je široký 8 metrů. Vzniklo před desítkami milionů let. Postupným vzetráváním méně odolné části masivu a navzdory svému věku je pořád dobré kondice. Ale aby tak zůstalo i nadále, byl přístup na vrchol brány na začátku 80. let uzavřen. Na Pravčickou bránu je výhled nádherný odkudkoliv. Ale je tu ještě jedno místo, kde je ten výhled možná o trošku hezčí. Prosím, to je on. A tohle byl náš výlet na Pravčickou bránu. A kam půjdeme příště? To se nechte překvapit. Já.